Vítám vás všechny u dnešního videa, mé jméno je Mitch a dnes bych vás chtěl přivítat u nové epizody z naší série Cosmos Warcraftu, ve které se podíváme na tři planety a tím jsou Elonaria, Shadowgor Citadel a nakonec Xerath. Stejně jako v každé epizodě si začneme tou největší planetou a to bude tentokrát Elonaria. Elonaria je planeta, která se úplně poprvé objevila v Legionu a kde jsme se dozvěděli, že se zde měla ukrývat duše samotné titánky Eonar. Tahle duše se zde měla ukrývat před démony a to již od doby, kdy Sargeras vyzval Pantheon a jak nejspíše všichni víte, porazil všechny titány jen proto, aby zde jeden z titánů, Norganon, zachoval duše všech titánů a poslal je přes celý kosmos. Jednou z těchto duší byla právě Eonar, která se zde měla ukrývat na téhle planetě již od úplného počátku a během téhle celé doby ji měla transformovat podle svého obrazu. Tohle znamená, že celá planeta je, dalo by se říct, živá. Nachází se zde život, jsou tady rostliny, jsou tady živočichové, je to opravdu bujná planeta se všemi možnými stvořeními a v samotné hře můžete vidět bytosti, jako jsou třeba Vaspové, Vindroci, Genesauři a nebo dokonce Stormdrakeové. Je to tedy právě během Legionu, přesněji v raidu, který se jmenuje Antorus, kde najdeme portál právě do téhle planety a máme jim projít jenom proto, aby jsme poté nějakou dobu bránili Eonar proti démonům. Jakmile jsme úspěšní a ona samozřejmě může porazit všechny démony a taktéž loď, která si pro ní přiletěla a tím je takzvaný Paraxis, tak nám Eonar jednoduše poděkuje, opustí tuhle planetu, aby se přidala k Pantheonu a tahle planeta je nejspíše zanechaná svému osudu, neboť o ní už nic dalšího nevíme. Nyní, okolo téhle planety existuje spousta různých teorií a já se o těchto teorií nebudu dostávat, ale co o téhle planetě víme, je, že se jmenuje Elonaria a tím pádem se spekuluje, jestli to byla právě Eonar, která pojmenovala tuhle planetu po Elune, a nebo to bylo právě naopak, že tuhle planetu vytvořila Elune a nabídla jí Eonar, aby se zde schovala. Tak či tak, tohle je všechno, co si můžeme říct o Elunárii a tím pádem já bych se vrhnul na další planetu a tím je Shadowgor Citadel. Tohle ve skutečnosti úplně není planeta, jde o citadelu, která byla postavena na mrtvém světě, na kterém podle toho, co víme, nic se nenacházelo a byl jednouše kompletně vymícen plamenou legií. A jediná masivní struktura, která se nacházela na téhle planetě a byla pojmenovaná, byla právě Shadowgor Citadel, která byla pod vedením manárské eredarky Akari Shadowgor. Akari původně tuhle citadelu vlastnila jenom proto, aby plamená legie řekla, že tahle planeta je zbytečná společně s touhle citadelou a ona se měla rozhodnout, že ji opustí. Jenom proto, aby se zde opět vrátila a později, bez toho aniž by vůbec plamená legie věděla, zde měla přivést různé otroky, které zajmula jak v Azerothu, tak taktéž v ostatních planetách a měla je zde vyslýchat. Bohužel, o tomhle se dozvěděli hrdinové z Azerothu, přesněji Roguny, kteří měli zaútočit na samotnou Akari a vzít si od ní její zbraně, které byly vytvořeny ze zubů osobně nejoblíbenějšího Felhounda samotného Sargerase. Jak by se dalo očekávat, Roguny byly úspěšné a zatímco Akari zemřela, tak celá citadela se najednou začala bortit a s pomocí sebedestruktivního systému měla být kompletně zničena. Bohužel, tohle bylo naposled, co jsme slyšeli o Shadowgor Citadel a taktéž planetě, na které se nacházela. A tím pádem tohle by bylo všechno pro tuhle planetu a nyní se jdeme podívat na poslední a nejkratší planetu, která se jmenuje Xerath. Xerath je planeta, která se nacházela poblíž planety Xoroth, kterou jsme si mimochodem popsali v první epizodě, a která měla sloužit jakožto důkaz síly plamenné legie. Tahle planeta byla totiž zničena, když měla být síla plamenné legie představena všem obyvatelům Xorothu. A tím pádem všichni obyvatelé Xorothu měli pokleknout před plamenou legií a ta měla proměnit do planety, kterou známe dnes. Bohužel tohle je všechno, na co byla planeta Xerath použita, ale během expanze Mists of Pandaria jsme se dozvěděli, že měl být vytvořen nadrezímský kodex, ve kterém měl být napsáno, jak se na tuhle planetu dostat. Bohužel žádný warlock ani žádný smrtelník nedokázal vyluštit, co se opravdu v tomhle kodexu nachází a jak by mohl otevřít portál na tuhle planetu. Přesto zde byly ale nějaké plány ze strany Blizzardu, tohle mimochodem co se nachází ve hře a ani se netýká lore, ale byly zde původně plány, že tahle planeta měla být otevřena pro všechny warlocky, kteří dělali Greenfire questline, což je vlastně questlinka, kterou děláte na to, abyste získali zelený oheň u svého warlocka. A bylo to na planetě Xerath, kde měli warlocky dělat denní úkoly na to, aby tady tenhle oheň získali. Bohužel tohle se nikdy nedostalo do hry a až o dvě expanze později v expanzi Legion warlocky se měli dostat na svoji vlastní planetu, kterou si vlastně vzali od Pitlorda a jmenuje se Dreadscar Rift. Bohužel s tím byla tahle planeta zapomenutá a podle toho, co víme, už se zde vůbec nic neodehrávalo, nevíme vlastně vůbec nic víc o téhle planetě a tím pádem tohle by bylo všechno, co si jak pro tuhle planetu, tak taktéž pro celou dnešní epizodu můžeme říct a já si myslím, že už to nemusíme jakkoliv zdržovat a můžeme se bez jakýchkoliv problémů vrhnout na outro.